Ho, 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 vítejte na naší live penalty stage a děkujeme, že jste se připojili. Dnes je 13. prosince 2020 a za pár okamžiků vás necháme kontrolovat a ovládat našeho fotbalového robota tady v pražském studiu. To our English-speaking players, we're so sorry, but today's event will be held in Czech. Předtím, než se pustíme do první hry, pojďme se podívat na to, co dnes budeme hrát. Dnes budeme hrát Rivals. A nejen tak obyčejné. Poprvé se mezi sebou utkají zástupci Česka a Slovenska, kteří budou reprezentováni našimi VIPs, které představíme za pár okamžiků. Dnešní event je sponzorovaný značkou, která patří mezi světovou čtyřku, mezi výrobci televizí. Značka, jejíž historie sahá až do roku 1969. A teď to nejdůležitější. Značka, která je hrdým oficiálním sponzorem UEFA Euro 2020 i světového šampionátu ve fotbalu FIFA v roce 2022 a partnerem Ligy národů UEFA. Hisense. Hisense navíc spolupracuje se značkou Fanatic, jednou z předních světových organizací pro e-sports. Než se pustíme do naší první hry, pojďme se podívat na to, jak budeme hrát pro ty, kteří jsou tady dnes s námi poprvé. Tohle je skillová hra. Za chvíli budete mít možnost si vybrat naší brance místo, kam chcete poslat míč. Nezapomeňte, je to multiplayerová hra, takže v prvních 9 kolech se budeme dělit o to, kam budeme střílet s dalšími hráči. Ale teď to důležitý. Tohle to uvidíte před sebou na vašem displeji. Ve spodním pravém rohu uvidíte modré tlačítko, to je další důležité tlačítko. Takže ve chvíli, kdy si vyberete to místo, kam chcete střílet, tím modrým tlačítkem zamrazíte tyhle kruhy. A vaším cílem je zamrazit, když jsou ty kruhy úplně nejmenší. Tím docílíte, že naše mašinka bude nejpřesnější a vaše targetování pro vás vydělá největší počet bodů.
A teď další věc. Naše nové extra životy. Pokud jste si updateovali naši aplikaci na iPhoneu před pár hodinami, tak už byste měli vidět ve vašem horním rohu nebo ve vašem profilu fialová srdíčka, která indikují, že máte extra životy a můžete je použít v naší eliminační hře. A extra život je úplně novinka, hlavně pro iPhone, takže pokud ho tam nenajdete, tak běžte do App Store a naší aplikaci si aktualizujte. A teď už se pojďme podívat na naše VIP hosty. Dneska je to o tom, že si to rozdá Česko proti Slovensku. A za Českou republiku tady máme reprezentanta, který se jmenuje Petr Ribal. Petře, slyšíme tě, jsi spojen s naším studiem? Ahoj, zdravím slovenské sestry a bratry, ale Česká republika do toho. Petře, ty jsi moderátorem Evropy 2, show Večer na Maximum. A důležitý, co dneska taky musíme říct, že ty máš velmi úspěšnou Hisense soutěž na tvém Instagramu. To je něco, co jsem taky nechtěl zapomenout o televizi. Říkal jsi, že je to velmi úspěšný. Jak to vypadá aktuálně? No v podstatě, kdybyste chtěli třeba na Vánoce koukat na Popelku, Tři oříšky pro Popelku, nebo Sůl nad zlato ve 4K v Ultra HD, tak mrkněte ke mně na Instagram a tu telku od Hisense můžete vyhrát. Super, Petře, děkujeme ti moc. Jak říkám, ty dneska budeš reprezentovat naše národní barvy, tak se hodně snaž, protože dneska tady v Praze na stage máme hodně Čechů. A kdo tě bude vyzývat? Bude to Joe Trendy. Joe, slyšíme se, vítáme tě v našem studiu. Zdravím všetkých, áno, počujem dokonale a práve sa zapájam do súťaže Petrovej o televízor, takže sa Joe, teším. Si, pro české fanoušky, na Slovensku si hodne známy, ale pro české hráče naše, tak ty si komik stand-up silné řeči a máš taky vlastní show, ktorá sa jmenuje Joe Trendy Show a máš dokonce svůj vlastní Joe Trendy podcast. Můžeš nám k tomu ešte něco říct? Ako vidíte, dávam originálne názvy, všade je Joe Trendy a iba doplniť show, podcast, možno nejakú kuchárku vydám niekedy, alebo tak. Kluci, ja sa vás ešte zeptám, promiň, ja som nenechal dopovedieť, tak ešte to dokončí. Nie, v pohode, ja vždycky trepiem naviac, aj keď nie je treba. Vzhľadom k tomu, že dneska budeme strieľať penalty, tak sa vás ešte zeptám, kto je váš, jaký je váš nejoblíbenejší klub na svete a možná nejoblíbenejší hráč, Petře? Ty bláho, no, ve svý době jsem měl rád Barcelonu, teď díky tomu, s kým chodím, tatínek mé přítelkyně má rád Spartu, čili jednoznačně musím říct Sparta. Ze Sparty jsme tady taky měli, měli jsme tady Frantu Kotka, ten chytal neuvěřitelně, takže my jsme taky fanoušci Sparty. A Joe, jak to vypadá u tebe? No já už vyše 20 rokov fandím Interu Milano, takže Forza Inter. A futbalista asi to bude Ronaldo, ale klasický Ronaldo, čo brazilský ešte. Brazilský původní Ronaldo, to neviem, jestli dnešní hráči nebo naši hráči, ta mladší generace ešte pamatuje toho původního Ronalda, ja určite ano. To bol to vlastne ten človek, ktorý si hned poznal na hřišti, pretože nemiel žádný vlasy, že jo? Takže si hned vedel, kto tam střílí goly. Takže my sme možná podobná generace. Ešte nám něco na stage chybí. Jedna poslední ingredience do toho dnešního mixu a to je brankář. Tak pojďme přivítat společně v naší bráně Martina Janáčka. Martine, vítej. Ty tady nejsi poprvý. My už jsme s tebou jednou testovali, je to možná tak půl roku zpátky, takže ty už jsi velmi dobře seznámený z naší stage. A navíc tady byl tenhle pátek, protože my točíme ještě do naší 24/7 verze. Lítal jsi tady jako drak zleva doprava, takže jsi se rozcvičil dobře na ten dnešní event. To bylo náročný, ale... Jak to vidíš dneska s procentuální úspěšností? Protože ty už víš, jak to u nás chodí. Myslíš si, že to bude nad 50%, pod 50%? To bude nad 50%. Nad 50%. Ty jsi brankářem Českých Budějovic, takže tady máme opravdu profesionála. A já si myslím, že už není jakoby žádný důvod to zdržovat a podívat se do první hry. Vzhledem k tomu, že vy, kluci, budete hrát taky poprvé, tak já vám trošku pomůžu. Ale poprosil bych první odpočet a pojďme se podívat na první hru. Měli byste už teď všichni vidět odpočet. Kluci, potvrďte, že ho vidíte. A měli byste vidět ve spodu modré tlačítko a to, co musíte teď udělat, je přihlásit se. Takže klikněte na to spodní tlačítko a mějte jistotu, že nemyslete tuhle tu hru. Já se podívám do chatu. Ano, jsem tam. Takže jste se přihlásili do hry, tohle je hodně důležitý, diváci už vás můžou vidět.
Nezapomeňte vždycky při tom odpočtu se přihlásit do hry, protože pokud nebudete aktivní, tak bohužel pro vás žádná hra není. A jdeme do prvního kola. První kolo většinou bývá nejjednodušší. Je na čase si vybrat, kam chcete jet. Kam chcete střílet, pardon. Už vidíme, že Petr zatargetoval. Viděli jsme červený LED a badge v naší brance. Joe Trendy, doufám, že jsi to stihnul taky. Protože To bude Wingle. No, tak... Jak to vypadá tohle? To neměl žádnou šanci. Rozehřívačkami. Máme vždycky ty začátky s těmi brankářem a takový, než se trošku rozehřejou. Tohle nebylo vůbec jednoduchý. Vidíme, že 251 hráčů postoupilo do dalšího kola. Oba jste byli v té gólové zóně, takže každému připočítáme po jednom gólu. Já už vidím, že i Václav Doubic, který se k nám dneska připojil, Jan Honkejš a Tomáš Sedláček testují naše nové VIP badge, což je super taky. A Petr teď zkouší druhou stranu. Joe, teď jsem zase neviděl tebe, kam jsi šel. A já tak rychlo střílám, že je to těžko vidět. Že to je těžko vidět. A teď už tady první nádherný zákrok. Vytažený a jak je. Teď to bylo hodně blízko, Petře, tebe, ale ta zóna v tom druhém kole je ještě hodně maličkatá. Doufám, že jsi nám postoupil dál a myslím, že jo. Tím, že jste oba zatím po jednom gole. Vypadá to, že Joe hraje tu skillovku o trošičku líp a trefil jí trošku líp než ty, Petře, protože už má 24 bodů, ty máš zatím 23, ale teď se ty nůžky se budou rozevírat. Jak uvidíte, tak v každém tom kole ta skillovka bude těžší a těžší. Bože, to no, tak, ale tak akože, keby išlo o tom, ako som ja strieľal, tak fantastická strela išla. A Joe, mal by šancu. To je to, co ti teďko vysvětlím. Teď se musíš dělit s ostatníma. A ta strategie je, kam umístíš ten svůj target. Ale jestli se dostaneš až do posledního kola, což vy dva oba máte extra livey, takže máte velkou šanci, tak budeš tu mašinku ovládat úplně sám. Tak no. Tak do toho, kluci. Teď to jde tam, kam chci. Pojď. No a tak to absolutně nešlo tam, kde jsem to já dával. Tak to je pěsko. Ještě další věc, kterou musím říct, která možná úplně nezazněla, a to je strašně důležité. Podle toho, jak zahrajete tu skillovku, tak moc přitahujete ten průměrný target k sobě. Takže když se vám podaří trefit tu úplně nejmenší, ten nejmenší kruh, tak je velká šance, že to bude přesně tam, kam vy chcete. A čím méně lidí bude, tím víc ho budete afektovat. Vím, že jste oba stále ve hře, Teo se 46 body, takže Petře zatím skóre 1-1, ale na body už ti Teo trošku líká. Tak to jsem nádherný to. Tohle to bylo mnohem lepší. První rok vždycky bývá taková o tom zahřátí trošku toho brankáře. My víme, že Martin čím díl je na stage, tím víc toho tady předvádí. Uvidíme v další kole. Martin se nějak rozchytal, jo. Martin, já koukám, už jsme v šestém kole a zatím vlastně jenom dva góly. Když se podíváme do leaderboardu, tak vidíme, že tady s náma dneska taky Jakub Pilář, Jakub Voda, Jakub Straka, Filip Kovárník, Daniela Bartuňková. Tohle všichni dneska hrajou s náma, pojďme se vzat, ale soustředit na další střelu, tohle je šestý kolo. Červená tak zóna se vás... Já jsem musel použít extra life teraz. Tak si použil extra life a Petr je stále ve hře bez použití extra life, je to tak? Jo, myslím si, že jo. Ne. Teď jsem taky použil jeden extra life. Takže si kliknul si na to srdíčko, jo? Vypad si teda. Byl si v té červené zóně. No, asi jo, ale teda podle mě musím čekat na další hru. Mám tu wait for next game. Tak to si eliminovaný, Petře. Pokud nemůžeš střílet, tak by si eliminovaný. Tohle byl fake shot, to je jedna z věcí, kterou tady máme připravený na naše brankáře. To vám hned vysvětlím. My tady máme takový jakoby... věcičky typem, že popřel se. No, já vypadl teraz. A teď už si vypadl, ty v těch posledních kolech to není vůbec jednoduchý, ale oba odcházíte s dvouma gólama, takže zatím československý souboj 2-2. Oba máte blízko k tomu, aby se jeden z vás stal vítězem a zeptáme se finálního hráče potom, jaký tým reprezentuje, ale zatím 2-2. Pojďme se podívat a soustředit na ty hráče, kteří jsou stále ve hře. Matěj Malich, Tomáš Kudrna, Lukáš Sedlák, David Doubek, Jan Zdárek, Michal Kán, Filip Volný, Adam Švec, jsou všechno hráči, kteří stále... To jsou jakože okolo slovenského jména to skoro ani nešlo jedno. Počkej, já se podívám, jestli tady uvidím nějaký slovenský jméno. Ivo Veselý. Ale na to blízká, člověče. Hele, Ríšo Ševčík je na 22. pozici v leaderboardu. No Ríšo, pojď. Ríša by to mohl být. Když se pojďme podívat, 19 hráčů v 9. kole a jeden z nich postoupí do 10. kola, kde vyzve golmana sám, úplně sám, tyjo, tak tohle to bylo nádherný. Tam to čapé. Ten to nemají to.
Hráči to nemají vůbec jednoduchý. Poslední no, hráč, který jde. Přesně tak, do 10. kola postupuje jeden, který teď se utkává s Martinem Janáčkem o náš jackpot v posledním kole, což je 63 live konů, to je naše měna. Petr se připravil, toto, Joe, hele. Tak, no já nemám o slovenský. Tak schválně. Jeden proti jednomu, je to nádherná střela a končí v síti, tak tohle byl nádherný gól a Ivo Veselý si to rozdal s Martinem Janáčkem a porazil ho v prvním hře a odchází se 4 góly 133 body. Tak schválně, uvidíme vaše jména někde teďko, kluci. Sledujte náš leaderboard, Ivo Veselý na prvním místě, David Doubek na druhém. Třetí místo nejsem schopný úplně přečíst, Stong Tonev. Nemám zdání, ale to bude asi někdo ze Slovenska. Ne, i Mongolsko se zapojilo. I Mongolsko se zapojilo. Pojďme se podívat na nějaký první komentář. No, tam byla i ve Čeče, i holky hrajou. Holky hrajou určitě. Zklamaný za seba. Pojďte nám napsat do chatu, teď je ten čas, pojďte nám napsat do chatu, kdo reprezentuje tým Petra, tedy český, a kdo Joe Trendy. Já chci vidět nějaké vlaječky, kdo je teďko za jaký tým, ať se pojďme se na to podívat. Já jakože jsem... Mezitím se podíváme, tady Ondra Barta říká, s tím golmanem to bude těžký dneska. No, si myslím, že to bude hodně pěkně, těžký. No. Tady máme Může být i Slovák, ne? Relativně. Kdo může být? Pardon, ještě jednou. Ivo Veselý, ten, co vyhrál. Ivo může Veselý. Být i Slovák, ne? Tak se pojďme ho zeptat do chatu. Ivo Veselý by nám mohl dát vědět, ale vidíme tady hodně českých i slovenských vlajek. No, jakože ty české vlajky, no. Ty české, český je tady zatím. Ale jejich tu velký množství. Zdravím všech čtyřok Slovákov. Pojďme se podívat. Pojďme si zahrát další kolo. Já si myslím, že je na čase zahrát další hru a odpálit to, dát tu šanci znova vám. Je to 2-2, já si myslím, že není důvod čekat na nic dalšího. 335. Nezapomni se přihlásit, Petr. Teď je ten čas skočit do hry. Hele, všimli jste si, jak Joe je fakt jako náš brácha slovenský. Víš, jak na mě myslí, abych se přihlásil. Jasné, jako to. Že... Hrajeme. Fantastický. Férový souboj. Přesně, férový souboj. A Petr mi před vysíláním říkal, hele, nemohl bych dostat trochu víc životu než Joe, že bych postoupil trochu dál, ale ne, hrajeme to všechno fair, všichni jsme vyrovnaný a vy jste taky vyrovnaný, 2-2. A soustředte se na první kolo, protože ty první bývají dost ošemetný. Já vidím, že Já jsem teraz dokonale trápil. Volíte úplně odlišné strany, tak schválně kam půjde na Martina. Vypadá to, že síla přetáhla a tohle to krásně skončilo. Brian, ten fake shot je hodně těžký pro ty brankáře, protože ta mašinka se vlastně přeřizuje zleva doprava. Brankář nevidí, kam to půjde a občas musí skočit. Ono to jako, ty jsi tady byl u nás, Petře, před pár hodinama spodě na stage. Ta brána není vůbec malá, že? To je klasická 7 metrová, ne? To je přesně tak, je to klasická brána, kterou jsme do tohle prostoru tady narvali. Je to neuvěřitelně obrovská brána, ten brankář musí vyskočit, aby měl šanci u té tyčky přímo při tom výstřelu. Takže ty fejkový šoty, teď to bylo hodně kousek a celý vlastně levá část bude vyřazená. A vidím, že Joe už vede 4-3, pardon. Joe vede o jeden gol a začíná Slovensku. Já jsem taky vedel, jo. A já začínám být nervózní právě, že lebo nevím, kde teda striafať už, jako. Jo, já se podívám na ty vaše body a jo, ty hraješ opravdu dobře, ty tobě se daří, ty hraješ na iPhoneu, víc si říkal, takže to je i takový jako iPhone versus Android souboj. Máš už 99 bodů. Už máš 99 bodů. Ten je uvěřitelný. A tak tohle to bylo. Brankář to vytáhl do břevna, tak tohle bylo neuvěřitelný, moc hezký. Jak říkám, brankář... Jsem v top 200, jsem se dostal do top 200. Jsi v top 200, já jsem... Ale kluci, mně potom nejde vlastně zmenšovat ten kruh, je to jako možný, že musíš mi to nejde? Tam, tam dole to musíš trafit. Ty si vybereš, kde chceš mířit do té brány, ve chvíli, kdy máš to pulzovací kruhy, vidíš? Vidíš pulzovací kruhy? Když seš při tom paketování. A ve chvíli máš jenom jednu šanci trefit to spodní tlačko, ve chvíli, kdy ho trefíš, tak ty kruhy by měly zamrznout. Je tohle to, co se děje? Jo.
To jo, akorát mi to potom nezamrzne. Vlastně já to vždycky mám jako velký, víš, jestli si rozumíme. To by se nemělo stávat, mělo by to zamrznout v tom kruhu, ve kterým si trefil to tlačítko, tak to možná zkus opravdu. Mě nemůže zastavit, já jedu. Nedaří se zastavit, tak jsi možná trochu znevýhodněnej. Jakoby zatím si nastřel 3 góly, tak to nemůže být tak špatná strategie, Petře. Že mě to nemůže zastavit. Jo, tebe to nemůže zastavit. Jo. Prostě to tam napal bez hlavu. Ale Joe už vede 5-3 a jako máme tady daleko větší, zdá se, a národnostní jako českou převahu, ale Slováci nám utíkají, Teo prostě vede ten svůj tým. Za celý národ zobrať ich na pleci a ideme, víš, ako. No, je to možná... A môžeš použiť ešte Extra Life, nebo už si ho i použil? Už som ho použil. Ja ešte nemám. Takže Joe... Ja teraz Extra Life, lebo ja som to dal do ľavého vinkla, ale teď si to dal do prava, no. No tak to Joe teďko bude demolovať, jestli Joe stále ve hře, tak môže hodne utéct. Už vede 5-3 a je stále ve hře, já to můžu vidět. A Joe teďko bude sbírat, Petře, takhle to nemůžeme dělat Češi. My Češi nemůžeme nebo, takhle nebo nechávat... Nebo další hra. Další hra. On ma nechá uspať a potom do toho pohledu. Takže ty naházuješ takovou udičku trošku. No jo. Ale tak toto je úplně... Tuto se vůbec nevím, no už jsem... Martin tam zase jsi háče. Vypadl jsem zase v top 35. Na, smutok. Smutek, ale nemusí být, protože 64 live coinů čeká pro jednoho z hráčů, taky můžeme vidět, že ty jmenovky se zvětšují a zvětšují, díky tomu, jak se dostáváme dál a dál, a lidi mají ty kruhy větší a větší, takže je to pro ně těžší a těžší. Osmé kolo, to už je takové... Holky tam, hele, holky, tady máme tady, myslím, že Danielu Bartuňkovou, která s náma hraje už několik měsíců a dělá neuvěřitelné věci, tak tohle bylo nádherný. A zase ten fake shot je těžký pro Martina. Těžký. Martin se dívá vražedně do kamery, myslím si, že se mu vůbec nelíbí, když míč je za jeho záda, ale... Hele, koho tady máme? Ivet Jurčíková, ale Michal Šmajda. Matěj Němec hraje taky, Jakub Bouzek, Ondra Douba, já přečtu tady pár men, který jsou stále ve hře. Pája, Levon, Tomáš Šebek, Fanny Kotek je brankář z party Bčka, který hraje s náma dneska. Dominik Petr Novák, Matěj Balaban, Eva Stra, Ivet Jurčíková, tak tohle to bylo krásný, teď se pěkný save. Martin vůbec nenechal jako zastrašit tady tím strojem. Martin ví, co dělá. Martin vyměnil rukavice, když tady chytal v pátek, tak jsme na něj střelili 300krát a rozhodl se, že vymění rukavice, protože jsme mu je tady za jednu sezónu tady proděravili, takže... No teraz vidím, že asi český reprezentant tam bude. Martin možná bude trošku nadržovat České republice. Uvidíme, jak to bude vypadat Martin ve finále. To není tak lehký proti té mašince, tak uvidíme, kam to skončí. Teď to bylo krásný. Takhle to přesně má. Martina stačí chválit četu. Matěj Němec, teď to skoroval, jsem úplně, jak jsem se zapovídal, tak jsem úplně minul, že Matěj Němec tady porazil našeho brankáře ve finálním kole se 7 góly. Matěj. Petře, a teď je důležitý si dát jakoby, takový jako otec-syn rozhovor. Matěj Němec nasílal 7 gólů za jedno utkání, za jednu hru. Takže jako v teorii bys si teď měl mít 10 po té další hře, co zahrajeme. Ale jak to vidíš? Můžeš nám jí slíbit? Udělám pro to všechno. Teď začínám být lehce nervózní, tak Joe Trendy, Joe už má bůra, já mám trojku, šťastnou trojku, ale věřím, že teď se to zlomí. Teď to tam bude padat a třeba nebude ani potřeba ten Extra Life. Třeba nebude, no jestli to dáš bez Extra Life, Petře, tak to budeš docela borec. Je důležitý říct. Promiň, Joe. Povídej. Nie, ja už mám ambici, lebo 7. kolo a už by som chcel ísť troška do nejakého 9. 10. Ty si to hodne rýchle pokořil, to 7. kolo. Väčšinou je pro 7. kolo hodne těžký pro hráče. Ale ja ešte řeknu jednu vec. Na závier dnešního eventu my vám dáme tu možnosť to skore dorovnat, pretože vy budete mít tu možnosť ovládať ten stroj sami, zahrát si proti brankáři. A Petře, to je prípadne tvoje šance, ale vzhľadom k tomu, že si nám slíbil 7 gólu v příští hře, tak to nebude žádný problém, že jo? To si inač ako, že si si celkom dozdal. Poďme odpáliť další hru. Ja myslím, že není vôbec žiadny... Uvidíme. Poďme si zahrať další hru. Teďko Petr z Šálu Český. Dobre, som tam. Joe, vyhlásil si sa. Áno, ďakujem, si veľmi pozorný. Vážim si to. Přesně, Petře, postarajte. Že budeme tam 4 Slováci opäť.
Ne, já vidím ty Hele, já vidím ty slovenský vlajky, já přečtu pár slovenských jmen, aby to bylo trošku vyvážený. Matěj Balaban reprezentuje Slovensko, nebo Michal Koumba, nebo Lubomír Simko. To je můj kámoš. To je tvůj kámoš. Matěj Husár, Richiták, Dominik Dolník je taky ze Slovenska. Marián Durčo ze Slovenska, hele, Richard Malovaný, Šimon Marušák, všichni slovenský vlajky, takže Petr Ševčík, slovenská vlajka, Ivet Jurčíková, slovenská vlajka, Matuš Turček. Tak schválně. Hele, jak to bude vypadat teďko a byl to zase krásný gól, ta pravá strana, kluci, kam jste šli? Já jo, já to dával. Já jsem to úplně teraz, jakože musel jsem hned extra life použít, úplně fiasko. Ospravedlňuji se všetkým. Hned v prvním kole si musel použít extra life. Nevím, jak se mi to podarilo, ale to je jakože... Jinak, Joe, já teďko vidím tady v našem systému, že... Já musím dát takové jedno vysvětlení, protože se nám tady připojil jeden VIP hráč, který jsme zmiňovali. Je tady s náma teďko Jakub... Oh, tak tohle byl krásný zákrok, pardon, já si vezmu ještě vteřinku. Připojil se k nám Jakub Jankto, který teďko s náma hraje a sleduje. Já jenom jsem chtěl tady zmínit, že ty si říkal, že jsi celoživotní podporovatel Interu Milán, tak jenom, aby to zaznělo v éteru, že? No, já si pamätám ten zápas, keď hral ještě za Udine. A jak to dopadlo, hele, řekni nám k tomu. Vyhral, ježi, ja som dal mimo, vypadávam už teraz. Dal, prihral onému, no, tomu druhému Čechovi, Antonín Barák, myslím, či ako sa volal, dali gol Interu. Takže můžeme jako s jistotou jako říct, že Jakub prostě ví, jak to tam, jak to poslat za záda brankáře. Ale tak on prihrával, ale nechcem sa o tom baviť, sú to ťažké spomienky. Sú to české spomienky. Jakub reprezentuje nám Česko. No? Jakub, teď jsem to chtěl říct, Jakub navíc... Tam padají goly. Přesně tak a mně se to líbí, Petře, protože ty plníš to, co jsi slíbil před zápasem a Joe-ovi teď to utíkáš. Joe dokonce použil extra život a teďko máš tu šanci. Já nevím, co se to tam nějak hlubo prikrylo. No Joe, nevím, nemůžu ti teď úplně zle jsem teda zahral. No, to je v pohodě. Pavle, děláš to fantasticky, normálně si s Joeem povídej, dělej povídám rozhovor, si, ano, ano. Já jsem si právě všiml, já jsem si říkal, že já jsem si celou dobu, co jsem si povídal s Joeem, tak si říkám, je to 5-3 a teď jsem se podíval, ty jsi srovnal skóre a náš Československý... To jste na mě dohodl, ty. To jste na mě dohodl, ty. Je to Joe, nemáš to vůbec jednoduché. Ale můžeme se domluvit, že... tak tohle byl zase kousíček. A Petře, ty to teda sázíš jeden za druhým, tak já jsem tomu nevěřil, ty jsi slíbil 7 gólů a normálně si zatím jdeš, to je neuvěřitelný. Wow. Protože totiž já jsem přišel na to, jak to tam správně poslat a lítá to tam. Hele, teď se nám objevuje i náš maskot dnešního eventu a viděl jsem, že někteří targetovali přímo na něj, tak uvidíme, kam to půjde teď. Moc ho nemají radí, no. Kam to bude vypadat teď? Wow, tak tohle mě skoro trefilo, Martin to vyrazil tak, že se mě to skoro trefilo. Já, vy mě nevidíte, já jsem na straně, tak já tady taky nasazuju život, aby to bylo úplně fair tady za tým červený. A Petře, jak to s tebou vypadá? Ty jsi stále ve hře. Jsi Joe, sedmý kolo. Oh. Tam to no. Joe dobře zná. Vítaj, tam je to je známa firma pro mě. Sedmý kolo, tím ho neohromíš. Petře, musíš ještě dál, máš ještě extra život, nebo jak to s tebou vypadá? Ne, ten už jsem použil. Tak pozor teďko, teď se soustředí, opama, je to safe! Oh my god! Jsem venku. Hele, stejně bereš o jeden gol, Martin si tady s náma dneska nehraje, tohle není žádný brankář, jako když jsme to testovali, já jsem se proti vám postavil, tak jste se smáli tomu, že jsi tam... Ty jsi se uhýbal vlastně. Já jsem se uhýbal, to je 90 km v hodině, to tam nechceš stát, ale Martin pro něj ten... Koukejte na něj, ten je, podívej se na něj, jak rozstavuje ty obrovský křídla, pokrývá. Všechny provokuje. No a všichni před tím strojem, on to fakt vypadá taky. God, tak tohleto. Luci, jako jenom skákat, jako jo, do tej trávy není vůbec žádná sranda. 34% jde do 9. kola. A teďko je to, tomuhle říkám VIP klub, když se dostanete do 9. kola, tohle je... Hej, sa mi to páči jeden taký... komentář, že herňaj si, ten golman je dobrý. Jestli ho potom najdu, tak ho pošleme i na letku, tohle je přesně ono. Dívej se, teď to bude 9. kolo, rozhoduje se o tom, kdo si zahraje v posledním kole v 1v1. Tak tohle to úplně jsem slyšel, jak se to dotklo těch rukavic.
o Martin, žádný problém. Tohle pro ně není žádná challenge. Jak říkám, v pátek jsme na něj stříleli 300krát. A teď to bude zajímavý. Poslední hráč, a já budu chtít slyšet, jestli je to reprezentant Slovenska nebo Česka. Poslední hráč proti Martinovi. David Schultz. David Schultz, dej nám potom vědět, ale teď se soustředí. Jeden proti jednomu, David Schultz proti Martinovi Janáčkovi v posledním kole. Davide, je to celý na tobě. Skoruješ nebo ne? Ne, ty jsi netrefil. Ty jsi netrefil bránu vůbec. Davide, bohužel tvoje jméno je červeně v našem leaderboardu. Stojíš budouce kolo. David Schultz. Davide, dej nám vědět, jestli jsi reprezentoval tým Česka nebo Slovenska. Ale Iveta je druhá. Ty, dobře. Iveta je ale tým Slovensko jenom, Petře. To jsem si všiml v komentářích. Nevadí. Iveta je fantastická. Hele, Ivet, žena, tady, já budu provokovat Martina na stage, aby jsme ho trošku rozhodili. A žena ti nastřílela 3 góly, úplně bez problémů v tomhleto zápase. V této době už je to normálné. No samozřejmě. Tady v té hře máme přesně vyrovnaný šance. A podíváme se na vaše skóre. Jak to u vás, kluci, vypadá? Já jsem naštvaný. Teď jsi měl fakt dlouhou hru, viď? Co si nemohl si zahrát? To i s extra životem. Přesně jsem věděl, kde to dávat, ale vidíš, jak to je. Počkej, já se podívám. Podívám se, napsal nám David, jaký reprezentuje tým, nebo ne, já ho rychle hledám. Mezi tím se můžeme podívat na pár komentářů. Marek Gotval, neuvěřitelný gólmánek. Tohle to je taky dobrý, to je to, co jsi si čet. Michal Pernica, Hernějs. Ten gólman je ale dobrý. To je nejlepší slovo na světě, asi jaké jsem kedy viděl. Hernějs. Že keď jsi asi troška nahněvaný, ale nechceš být úplně vulgarný. Přesně. Hernějs. Jak to bude vypadat tady? Hele, já myslím, že tohle je úplně vše říkající Verunky Kidla, což předpokládám, že slečna říká, jdeme na to. Tak já bych poprosil, aby jsme odpáli další hru, protože musíme dát Joe šanci se dotáhnout na Petra, aby nás celý slovenský národ... Přesně tak. Tak schválně. Jak to vidíte teď, tak. Kluci? No tak vidím to tak, že musím vyhrať. Ale je no. Hele, je to je dúfam, ten... Dúfam, že mi to lepšie pôjde ako predtým. Hele, tak ja si ťa môžu nechať ako sústrediť trošku, víte, ja som ťa rozhazoval v tom predchozím. Ja víte, tak dám si nejaký small talk teraz s Petrom. Tak do toho, kluci, schválne. Ja to nechám na vás teď, uvidíme, jak vy to vyhypujete mezi sebou. No, tak první střela, jo, pohoď. Ja som dal dokonalú strelu, uvidíme. Hele. To bude Amerika, jo? Od tyčky do brány. Dívej. Tím roztahuje se jako žába normálně. To je normálně lidi, ale však to střílejte do dola. Já vám hovorím, co máte robit. Ne, pojďme. Levej růžek. Já myslím, že Petr přesně pochopil, jak tuhle hru hrát. Naváděj si ty lidi, to je přesně ono, proto máš ten kapitánský badge. Zajímavý je, že Joe Trendy tam míří taky. Já nechám hovorit moje činy. A oni to dali, Ježíš, Mária, ľudia. Myslím, že my dvaja jsme si teraz jakože sami najišli. Dobre, mali jste nám věřit, přátelé. A kamaráde, extra life. Já tady jenom poradím lidem, jestli jste přišli s Joem nebo s Petrem, teď je ten čas podpořit ty vaše kapitány, sledujte kam oni jdou a zkuste se trefovat do stejného místa, protože jim pomůžete. Pojďte vpravo, dole. Oh shit. Hele, počkej. Pojď mi. Zkuste se teraz zahrať. Hey! Jo. To Božka, ty sa prečo tešíš? Vlastne ty si dal tiež gol. Přesně tak, dvakrát a pořád. Ja, ty sa tešíš z môjho gólu, že si už takýto prajný. No tak ja, samozrejme ti to přeju, to je jasná vec, jo, ale... Ja viem. To víš. Kámo, teraz zase sme... Reprezentace, reprezentace. No aj, ale poď. Dúfam, že ma príjme prezidentka, ak to vyhrám dneska. Wow. Mám... Fú, tak toto som mal tesné.
Skoro som vypadal teraz, akože. Byl si na hraně tej zóny? Bol som tam, ale že úplne tesne to bolo. Že to bolo... Jinak dívám se do statistik a Teo pořád hraje tu skillovku o něco líp. Možná je to tím, Petře, že ty tam máš nějaký stížený možnosti na tom telefonu, na kterém si, ale Teo zahrává neuvěřitelně. 241 bodů už, jakoby to je opravdu skvělý výsledek. Tak, wow! Martin to tady likviduje. Hele, skillovka dobrý, vyhrává se na góly, ne? Vyhrává se na góly, no, přesně tak. Ale já chcem, aby jsme i fanoušikovi a pamětali, že fakt pěkné strely, víš, že... Jakože si nevyhrával, ale hrál si dobře. No, že ľudia prostě pamätajú. Kluci, oba jste zatím ve hře, jestli se nepletu. Už jste v šestým kole. No, já už jsem se právě teraz myslím, že vyhodil, lebo myslím, že jsem dal mimo. Sledujte to, jak to dopadne. Ne, protože zastřelu. Wow. Jo. Ale... Ne. Akož... Pozor, ta zóna už se zvětšuje. Ta zóna je větší a větší. Petře? Já jsem mimo. Ty seš mimo a už nemáš extra život. Ne. Ajajaj, ale pořád vedeš o jeden gól, jak to vypadá s Joem? Joe je pořád ve hře. Ty vole! Ticho, soustředím se. Teď může dotáhnout, tak já si začnu asi okusovat dechty, ale teďko 7-6. To je nejlepší, že nemůžem to ovplynit, víš, že to je to, to máš, to je na tom. Ajajajaj, ouuu! Jo! Počkej, alebo nie? Fuck! Myslím, že to Pardon. Prošlo, myslím, že to prošlo do brány. No ale nemám go, netrafil som tam, kde väčšina, čiže som vonku. Ajajajajaj. Tak, takže Petře, ty je... stále vedeš po jeden go. No tak hele. Toto je jedno veľké fiasko. Je to z nervy. Ale kluci, pamatuje ten Nagano? No přesně. Na... A to byla polívka. To byla polívka proti tomu, asi... to se tady neděje. Najbližší věc, co se stalo. Potřeba bych zavolat někoho Petře, aby tě tam obejmu. Pamatuješ si při tom... Oh my god, tohle to pěkný zákrok. Pamatuješ si, jak se při nájezdech s Kanadou všichni jako... Yeah. Přesně kolem ramen vzali, jak říkám, my jsme ta starší generace, my si to ještě pamatujeme, ale... Nevím, jestli ještě... Napište nám někdo do komentářů, jestli si... Kdo jste zažil Nagano a pamatujete si, jo? To je docela zajímavé. Já si to pamatám, no. Nagano, ty jsi sledoval taky, když hráli? Češi, hoši nebo... z Nagana, jasné. Vidíme, teďko to vypadá devátý kolo, jak tomu říkám, VIP klub, teď se bude rozhodovat o tom nejdůležitějším. Wow, tak ten člověk, to je úplně napravo. A ostal vůbec někdo? Jan Zdárek. Honza Zdárek, nemám tušení, jestli je to Čech nebo Slovák, ale Jan Zdárek. Pavle, můžu technickou ještě? Určitě, určitě. Kde já vidím ty svoje skills body? Ty skills body by si měl a vidět v tom vedle toho tlačítka. Dole tlačítko, tak bys měl mít takovou fajtičku, ve které jsou góly a pod tím bys měl mít pod tím tlačítkem další číslo, který ti ukazuje, okay, kolik máš bodů. Vidíš ho tam? Já to těž nevidím. Oh! Nevidím to právě proto, nedokážu moc jako reagovat. Ani já, no. Tak to je, a to nevím, jestli v tomhletom aktuálním updateu je to pořád stejně takhle, ale vidíte, zeptáme se chatu, vidíte ty body pod vaším tlačítkem, tam, kde máte góly, vedle vašeho tlačítka spodního, kde je taková ta fajčička, jak byste měli vidět body. A pokud je nevidíte, tak možná, že tohle bylo něco, co tam bylo na tenhle ten release schovaný. Ale vím, že Jakub Jank to celkom pěkně. Možná jste to neviděli, Petře, možná jste to neviděli, protože jste eliminovaný, víš, tak až budete hrát asi další hru, tak se to vrátí. Takže pokud jste eliminovaný, tak to možná teďko nevidíte. Ale jinak jak to dal dneska i gol? Pojďme se podívat. Jo, Sosy Sokol, já to tady rovnou a možná pošlu na LED. A píše, jestli se podíváme na jeho komentář, Sosy Sokol píše, do vyloučení je to vidět. Takže ve chvíli, kdy hrajete, tak to vidíte samozřejmě ty góly, protože ve chvíli, kdy jste eliminovaný, tak už jsou ty góly i body zapsaný. Vtedy nemám na to často sledovat. Takže... Tady jenom podcast od brankáře píše R. Kožík, už je to trapný, jak to chytáš. Počkej, já mu to tady přečtu no. Martinovi, protože naši VIP tohleto zaznamenali, říkají, už je to trapný, jak to tady chytáš. Ale je dobře, Martine, pokračuj, nenech se rozhodit. Přesně, Martin totiž chytá na procenta, to je něco, na co se podíváme na závěr. Podíváme se na to, jak byl Martin úspěšný, protože můžeme už ty čísla porovnat s jeho posledníma výsledkama. Martin prostě jede. Pojďme se ještě podívat na ten leaderboard, já jsem mu teď nevěnoval. Na prvním místě Jan Zdárek, na druhém Richard Malovaný, což byl slovenský tým, jestli nepletu, Jakub Hudec, číslo 3, 4-3 góly, padá to. Pamatujete si, měli jsme hry, kde jsme střelili 7 gólů, teď jenom 4 góly.
ten to rozdávání. Rozchytali jsme ho. Přesně tak, a to je vždycky nebezpečí. Tak co, kluci, je to 7-6, jste připravený rozdat si to v další hře? No jedeme, já chci vidět ty skill body a teď uvidíme, jak to dopadne. Tak pojďme, máme tady další odpočet, měli byste vidět modré tlačítko. A jdeme do hry. 25 sekund, teď je ten čas, kdy se musíte připojit všichni na modré tlačítko a skočte do hry. Já se tím podívám, ještě tady mám jednu věc, kterou vy nevidíte, a to je leaderboard, který se dívá vlastně na celý ten event a vidím, že David Doubek už nastřílil 14 gólů, kluci. 14 gólů. Nejlepší střelec. David Doubek. Neuvěřitelný. 14 gólů. Teď se musíte snažit. První kolo. Jdem. Tak jedem. 7-6. Já ještě možná jenom zdůrazním, protože my tady máme ještě jednu novou funkci. Já myslím, že naši hráči, kteří se k nám vrací často, tak vidí, že někteří lidi jsou zvýrazněni jinou jmenovkou v brance. A tady byste se taky měli soustředit, protože to jsou naši nejzkušenější hráči. Wow! Přesně tak, wow! Martin si tam udělal svý červený kolečko lidí, který poslal pryč. Martin, tak toto celkom akože... Přesně. Jaké by som seba viděl. Jo, Martin. Dobrý. Václav Doubic, Hana Komínková, Ivet Jurčeková, Matěj Němec, Jan Honkyš, Daniel Rozina, Jakub Pilař, to jsou všechno nejzkušenější hráči v naší hře, kteří vyhrávají v tom hlavním leaderboardu. Ty, Jakub Pilař by se malo Jakub Skilař. Jakub Skilař, přesně. Uvajs, tak to Martin nerozdává goly. Ne. Takže extra light, to by ti věděli. To jsem tak spokojno nespokojný jsem, lebo měril jsem jinde, ale nic z toho, hej no. Vetře extra light už na začátku, tak tohle je špatný. Třeba druhý kolo, kamaráde, no. Tak schválně, jak to bude Joe Trendy se může dotáhnout. Takže jak toto už nedám, naozaj povím, že do kelu. Jinak jsme ve třetím kole, ještě jsme nedali gól, jo. Už povím herňajs. A teď jsme ho dali. A zóna se dostala. Dobrá, vlastně mě se započítala asi. Byl jsi ještě na té hraně, Joe? No, myslím, že ma to zobralo a nie, nezapočítalo mi gol, takže nič. Tak, zkusil jsem, nevyšlo. A Petr je eliminován. Petře. Já si snažím vymýšlet nějaký kulišárny, ale kašlo to. Panenku tam chceš kopat, ne? Já zkouším jako panenku, víš, frajeřinky, Ronaldo, Messi. No a gól, a asi jsem dal gól. Tyjo, je tam, kamaráde, 7-7. 7-7. Ne, hele, měl by to být. Brankář je pryč, Pavle, do brany. 8-7. Berme to tak, ale 8 gólov. 8 jsem dal. Je to 8. Myslím, že se to jenom rychle nezapočítalo, Joe, ale ty už máš 8 gólů. A vede, Petře, to se zase mění ten leadership. Musíš to teda přidat, že jestli ti teďko Joe ujede, tak to bude hodně těžký, wow, Martin to vyklidňuje a dává ti šanci vlastně. Je to frajer. Hele, teďko, Petře, vlastně hraje Martin za tvůj tým, protože cokoliv, co zlikviduje, znamená, že Joeovi se nepřipíše gól a jak jsi říkal, hrajeme na góly. No jasně, Martin fantastický, ježiš, ten je tak dobrý. Martine, teď máš obrovský support, čele, český národ za tebou stojí. Martin, v podstatě... Teď seš víc než prezident, chyť to. Teď seš víc než prezident, to je to, co kluci teďko říká, já tady rychle. To mi aj napadl nevhodný joke, ale nepovím. Oh no, tak tohle byl fake shot a Martin. Tohle byl fake shot, to je ten moment, kdy se tam musel dát extra life, no tak čau. No jo, kamaráde, seš tam ale pořád, ty vatezlí. No, seš tam. No, tak je to také. Vypad si, ale pořád držíš ten jednogolový náskok. Boha, pardon. Asi som vonka, lebo dám tyč. Netrafil som. Tyčka je mimo. Ty vole, to 7. kolo, to už je také nešťastie. Další gól pro naše hráče a mění se to. Pojďme spíš, jak bude stále ve hře. Ve hře je stále Jakub Janko, Samuel Kurilko, Lang Kramer, Ondřej Pesl, Martin Angelov, Matěj Suchý, Jakub Hudec, Jan Kohl, Michal Píša. Stále ve hře. Poznal jsem, že Joe je venku, rozvalil se na křesle. Přesně. No, že to... Víš, no je to napínavé, ale dokopy jsme dali 15 gólov, to je dobré. Je potřeba povědět.
Martin, pojďte, to tam tahá 11 lidí do 9. kola. Poslední 11 lidí, pojďte se podívat na těch 11. Zuzana Kerschlagerová, velmi složitý jméno pro mě. A Jank to ten jde ale dobrou hru. Akože a ten hraje taky. A je v 9. kole. Jakub je v 9. kole a zase prokazuje, že prostě umí střílet na brankách. Ten to má doma, podle mě. Jak, no, jak už to má náhradný save a teď schválně, kdo je na druhé straně. Je tam, no. Jeden. Desátým kolem je hráč, který si říká 6 Langkramer. Se 4 gólama se dostává až do finále, takže nějaký fantom. Hele, neexistují nějaký cheaty? Třeba IDKFA? Hele, cheaty, přesně, IDKVD musíš zadat do systému. Nesmrtelnost. Přesně, nesmrtelnost. Nesmrtelnost jsme vám se snažili dát těma extra životama, kluci, ale ou, tak tohle. Toto se nepovedlo a je to další save a prostě Martin nikomu nic nedal. Not even close. Not even close. Nie, akože sme rozchytali branka, reprezentačná forma normálne. Přesně tak. To. Hodně lidí píše, že by si měl do Sparty jít chytat, hele. Na druhém místě. Ale už po Spartě, nie? Jo, Martin hrál do Spartu, teď ho sešel do Českých Budějovic a uvidíme, kam jeho kroky půjdou dál. Ja som si jo, aj našel o ňom, že nájsť nejaké oné jeho slabiny, takže som hľadal, študoval som si. Ty si hľadal Martinovo slabiny na internetu, aby si viedel, kam strieľať. Tak ja to vždycky tak bylo, že v týmoch máš tých analytikov, vieš, že kde sa háče a kde chytá penalty, tak som skúšal, ale nevyšlo to vôbec. No jasný. Přesne. Dobrá rada. Podívame si do leaderboardu. Vidíte tam třeba nejaký známý jména niekoho, kdo by vás tam zaujal, kromě Jakuba, který tam jako svítí na druhém místě? No, nějak nepoznám těch lidí. Ale chyba mi tam, já tam si chybám. Jo, ty tam chybíš trošku. Podíváme se na pár komentářů. Šimon Hák reprezentuje Češi dobře. Tak to je super. To je zajímavé. To je riadný slovosled. Máme tady samozřejmě... To je Mistr Yoda. Mistr Yoda, no. Už ho hledám, jestli tady někde uvidím komentář. Richie Tech. Takhle mluvil Mistr Yoda. Já jasné, Mistr Yoda. Víš takhle. Přesně tak. Ale, vždycky most, Martin Pučo. To vidíme, já. Vždycky most, tady někde, počkej. Jo, už to tady vidím, už to tady. Martina teda hodíme taky jako na LED, aby věděl, že s náma taky a je tady v jednom týmu. Matěj Balbán, tohle to ještě pošlu, protože to mi přijde docela. Super, Matěj a Balaban, jeden z mála Slováků, který dneska reprezentuje. Existuju. Ale pozor, aby jsme byli fair, Slováci stále vyhrávají zatím. Takže Joe to dělá správně. Pojďme si dát další hru, já myslím, že je na čase to trošku ještě rozmíchat. Tak my spolíháme na kvalitu, ne na kvantitu, víš, jako. Už byste měli vidět modré tlačítko a znova skáčeme do hry, je na čase. Je to jako vogol, jo. Přijde mi, že to je strašně otevřený. Já bych to ještě nepaušalizoval. Jasné. Že je konec. To nehovorím. Já hele, ani nemám rád ani takéto věci, no. Ono, když to zůstane takhle podobně, tak potom ten VIP duel bude hodně zajímavý, protože tam se může stát cokoliv a vzhledem k tomu, že to bude jenom na vás dvou a ne na vás a vašich týmech, tak to bude ještě možná o to kořenější. Tak schválně, jak to bude vypadat teď? Petře, Joe. Teď se soustřeďte, protože nastává další hra. To je střídíme stejně. Jdeme bok po boku. A znova já budu motivovat ty vaše podporovatele, že by měli jít do těch vašich míst, ať tam společně zatargetujete, protože tohle může být i hodně týmovka, tak tohle to je nula. Dal jsem gol, tam... ale asi aj ty, Petr. Jo. Gratulujem. Je to boje, já jde, jsem to dobrý, ale dobrajem. Pozor, hele. Dejte jim deset. Myslím, že Joe k tomu má blízko, aby vytáhl desítku v této hře. Kámo, ale já jsem normálně, že namieril ten target úplně do středu. Já jsem dal tu nejmenší guličku, jsem trafil. Tak to si nejvíc přetal. A v tom prvním kole to není ještě tak silný, jako potom třeba v tom šestém, sedmém. Wow. No. Chytil. Ale našťastie sa... No, ale akože ja som... Tie skills... Aha, 24 LP, to sú akože tie skills? To sú tie body, ktoré dostávaš, kromne tých gólov.
a to si teďko trefil a moc hezky. Celkově už jich máš 368, což je fakt vysoký číslo. Fanny Kotek a Franta Kotek, tak už jich nazbíral 469 štílených a 16 gólů. Wow. Martin Bouša s 16 góly. A Míka, tyhle končím v prvním kole. No. Ty jsme trefili kameramana. Nekecej. Teď jsme kameramani, to tady taky nemají vůbec jednoduchý. To už ťažšie to mají iba kameramani príporně, ty vole. Přesně, zatím máte oba jeden gól a jste ve čtvrtém kole. Už někdo použil extra life? Ne. Ne. Jaj. Teraz jeden z nás dvoch, lebo každý jsme dali opačně. Tak schválně. Teď tě to blbý. Rozhodující teraz moment. Teraz by mohl padnout gól. Wow. Jo, ale ak ma to tam ne... Trafilo ma, hej. Pokračuje do dalšího kola. Takže dal jsem 10 gólov, to byl můj cíl, takže Joe... se s vámi lučím, čaute. Joe otevřel desítku. Tak to je velký, Petře, ty dva góly, ono to není málo, když v tom multiplayeru to není tak lehký dostat dva góly, ale pojď tak to zkusit. Tak jsem blbě zacílil, aj. Tak schválně, ale jsi stále ve hře. Aj karamba. Jestli to bylo do brány, tak to pořád... Jeva, tak tohle, tak to je špatný. Uf. Dal jsem gól. No a Joe utíká. Joe utíká Petrovi. Já jsem mimo. Ty seš mimo a seš úplně mimo? No, chtěl jsem udělat zase nějaký parádičky a stálo mě to... Kámo, ty to hráš na krásu. Petr přesně, Petr hraje na krásu a Joe na góly. To je jakože, hovorím, jakože highlighty na YouTube všetko bude, ale... História si pamätá potom, vieš ako. Já mám smutek, ale no počkej, teď si vem, že teď prohráváme 11-8 a já zítra třeba nemůžu ani menšit. Dal jsem go. No, kámo, ty si... Nebo tak teraz výhoda... Však ještě ruška máte, ne? Nespoznajú ťa. Joe totiž, a je tady důležitý říct, trošičku podváděl, protože si dneska před eventem čistil kopačky, jak jsme mohli číst na jeho Instagramu. Tak. Takže mu to tak neklouže jako Petrovi po tom displeji. Ale prostě, Joe už má 12 gólů, Petře o 4 góly, to je fakt hodně. Ne, to není, je to jako jedna hra. Ale je to, je to jedna hra, kdyby si Joe neříkal, že má potvrdit, že má skočit do hry na začátku. Ale chlapci, já jsem v 8. kole, takže já se těším. Ako... No, tak tohle bude zajímavý. Možná šance na to, aby se Joe dostal poprvé do finále. No, to by som nemohl... Nevím, jakože trafil jsem to krásně. Ale nevím, či se dostane k tomu targetu, čo ľudia dali. Uf, tohle to je těžký, tohle to je těžký. Ty vole, ale trafil jsem dobře, len ma nedal jsem úplně tam, kde všetci, no. Tak to je smutný príbeh. Ty, kdo zatargetovali líp, ty, co trefili ten menší kruh, speciálně v tom 8., 9. kole, tak opravdu přetahujou k sobě nejvíc a to jsou ty, kteří rozhodují o tom, kam se bude střílet, takže... Musím už podle, normálně jde podle mien, že tam je ten pilář, skýlář, takže to podle něho Pilař, se snažím jíst. Pilař už s náma hrál poslední 3 eventy, já jsem si všiml, že hrál neuvěřitelně, trefoval to tam, wow, Martin si na to teď pošánul, ale skončilo to v bráně. No, nedívá se na nás dobře, nelíbí se mu to, když je tam dole. Odkopně ti pozor, tě netrafil. Ale pozor, teďko jeden proti jednomu. Radek Schnobl proti Martinovi Janáčkovi. Jeden proti jednomu, Martin, ne, Radek proti Martinovi. Tak co si, kluci, myslíte si, že to bude gól nebo nebude? Vaše odhady. Já myslím, dobře to namířil to na moje oblíbené místo, tak já věřím, že dá gól. Vidíme, jak to dopadne teďko a je to tam, konečně někdo skoroval v posledním kole, nebo taky zase skoroval. Radek Šnovo si odnáší 52 life coinů, jackpotů, to je neuvěřitelný a stává se vítězem téhleté hry, 6 gólů, 151 bodů, wow. Jakub Skylař. A já jsem 10. chlapci, wow. Tak zase není zle. Nejenom Martin se rozehrává, ale Joe taky, Petře. Můžete tam ukázat zase první místa ještě? Jo. Ono se to vrátí za chvíli, ten leaderboard, tak jestli poprosíme režii, aby nám vrátila leaderboard. Já nevím, jestli mi jako režie slyší, jo, tady máme leaderboard. Tak tady, Paška, já jsem byl v té druhé.
že hraju pod pseudonymem Adam Procházka, jsem čtvrtý. Já, ok. Ale jsou tak desiatí chlapci, jakože... Dá se povedať, že máma bude na mě hrdá. To jsem o tom jsem přesvědčený. Ok, pojďme se podívat do komentářů. No hele, přítelkyně tady v kuchyni přestala ohřívat jídlo, jo, když vidí můj výkon, takže to nevypadá. Ty kamo, ty nič, dneska jako, na gauči. Říká, že nabízí, že tě jako vymění, jo, v další hře, nebo... Tak doufám, že se nerozejdeme úplně, jo. Stydět se samozřejmě bude, zatím to tak vypadá, ale doufám, že se nerozejdeme. Hele, ty přítelkyně jsou pro ty fotbalisty důležitý, že jo, protože ty se potom musí starat ten druhý den o ně, budou bolet ty prsty, že jo, zejta z toho střílení, víš, jak to je po těch těžkých zápasech. Půjdeš do kryokomory. Přesně tak. Hele, já bych to neprodlužoval, pojďme na další hru. Pojďme dát další hru, pojďme odpálit další hru. Jo, teď cítím, že to jako je dobrý. Já si myslím, že si dáme poslední dvě hry a pak se přesuneme do toho VIP důlou. Okay. Tak bych to tak já viděl. Já jsem se skoro zabudl přihlásit do hry teraz, chlapci. Aj, jako. Teď je ten čas. Jsem ti ulehčil, Petr. Už jsi přihlášený. No. Ano, ďakujem. Aj napriek tomu, že vediem, sa mi páči, že prostě ale posledních pár vteřin, teď to potvrďte, kdo ještě nepotvrdil, je čas skočit do hry. 6 sekund, 5 sekund. A budeme tady mít další hru a uvidíme, jestli Petr se dotáhne. Ale brankár prostě se tváří, že on prostě vie. On vie všetko o nás. Zjistil si. Podívej se na něj. Zjistil si o nás všetko. Takhle to udělal. Já jsem s Martinem mluvil, on si o vás zjišťoval úplně všetko. Přesně ví, kam budete střílet, on vás má prostě načtený. Hej. Že kolko lajkov dám denně a tak to je. Přesně, to ví úplně přesně. A jestli dáváš, možná nestočí se to zpátky ještě do brány, nestočilo se to. Kousíček chybělo, aby se to dokutálelo do brány. Ajajaj. No říkal, že studoval, víš, jako, že hledal, jakoby, kde lajkuješ vpravo, kde vlevo. Hej, no jak na Tinderi chodím. Přesně, jestli víc swipeuješ doleva nebo doprava. Petře. Je na čase se soustředit teďko. Já teď, všímej si, že nemluvím a pálím to tam. Dobře, pojď mi. Devítka. Devítka naskakuje, nebo by měla, doufejme, jestli si bylo v té zóně. Ty vole, já jsem dal gól, dobré. Ty vole, mě do toho zavolala mama, chlapci. Já jsem skoro odpadl teraz. Tak jí chceš jí poslat do éteru taky, nebo? Nie, ale má skoro to, ja som presne vedel, že ona mi zavolá, ona vždy... Podporuje tým Česká republika, jo, říkáš. Akože toto bola čistá podpasovka, no. Možná proste, tak tohle bylo vykopnutý! Martin vykopnul a skoro mě trefil, já se musím dívat a nemysledovat tady vás, chlapci, protože mě to letělo kolem hlavy a skoro mi to utrhlo hlavu. Wow, no. Neskutečně. Martin nejenom, že nechce, aby jsme proti němu dávali góly, Martin si ještě udělal jako vlastní live penalty show ze mě a bude se snažit trefit mě přitom. Kameraman už je ze hry, toho jsme trefili minulou hru. Teď jsem na řadě já, čtvrté kolo. Oba dva jste stále ve hře. Wow, Jesus Christ. No, tak takhle to... Ako Petr? Já jdu dál. Jak je to safe, tak nepřipisujeme nikomu gól. Pouze při gólové situaci a pouze lidem, kteří jsou a v zóně. No, tak se zajímavá. Petr, ale ne, to nebylo, nevím teď, kam jsi to dal, Petře. No, hele no, teď to vypadá zle. Dobře. Uvidíme, Zaskytil. Dobrý, jo. Ty pořád máte oba extra life, je to tak? Jo. Ano. Pořád šance jsou vyrovnaný. Protože jsem přestal dělat frajeřinky a jedeme prostě... Je to natvrdo, že jo? Pokorně. Jedeme tak, ať dám... Teď jsem to... Žádný vtipky soustředění, já tomu úplně rozumím. Ne, fakt teďka už to jako budu totálně vážně, teď už je to válka. Teď už je to válka, prostě jedeme do finále, wow, okay. Tak tohle bylo další. Druhý kameraman přišel o život. Takže teď už tady to budeme asi pouštět jenom z tady ty naší C1 hlavní, protože mám pocit, že tam někdo znova zarval. Martin to tady odráží, tady to lítá kolem nás, je to dost neuvěřitelný. Já vím, že to nemůžete
ten, to úplně cítí ten vítr, který tady vlaje proti kolem mě, když to Martin vyrazí, ale vypadá, že jste Joe, stále na jinou stranu. No, ale jo, jde se do tvoje, čiže já si vypadávám. Jo, jo, jo. To je v prdeli, no, škoda. A je to tak, a jak to vypadá, Joe, ty už si úplně zéry, takže tady Petr má teďko šanci se trošku dotáhnout. Petře, ty už si použil kolet nebo ještě ne? Ne. Wow, a už si v 8. kole. Tak se soustřed, teď se soustřed, já nebudu mluvit teďko, soustřed se, Petře. Ale já bych se tě chtěl spýtat, Petře, jaké si máš dětstvo? Přesně, to je ten správný moment. Wow! Viděli jste, co tam zase Martin předved tou rukou chobotnice. A ty možný... Extra live, no a tak si vděj tam kole, prajerina, pěkně. Martin to tady likviduje nohama, rukama, prsama, když tady byl v pátek, tak se to tady vyváděl, to jsem nikdy neviděl, jako on je neuvěřitelný. A Petr je v devátém. Petře, ty máš neuvěřitelnou šanci se dostat úplně do finále, teďko. Pojď. Wow. Uf. A teď jsem... Ty vole! Tam bohužel Petr je v červený zóně a do finále nám jde Filip Lejsek. Ale byl si blízko, ale stáhnul si to skore. O jeden gol. Už je to 13-10 a ve finále. Filip Lejsek. Filip versus Martin. Bude to gol nebo ne? Petře, Joe? Martin už ho vyzývá. Filip, dobrý. Filip, Martin ukazuje, kam by to mělo jít a teď to dohláje. Wow. Ale toto byla, Martin, toto byla velmi dobře kopnutá penalta. Kdybyste tohle viděli, Martin normálně jel po tom trávníku a málem si rozrazil hlavu po tu ptičku, to bylo, tady nasazoval život proti Filipovi a vytáhl, neuvěřitelný. Ale Petr druhý si skončil, frajer. A Petr je neuvěřitelný, Petr je na druhém místě. A na třetím zase slečno na třetím místě. Já jako pravej chlap nedokážu dělat multitasking, dvě věci. Jak si povídám, nedokážu hrát. No jasně, já tomu rozumím. Ale já jsem spokojný, já jsem skončil 23. Takže tam jsem plánoval to do toho 24. města, takže 23. dobré. Navíc já jsem četl tvůj životopis na 23. je prý tvoje šťastný číslo. No. Přesně. Pojďme se podívat na pár komentářů, protože golman si prostě zaslouží být za tohle oceněný. Adam Procházka, tvoj golman. Máme tady i jisté reference ke slavným golmanům. Martinová. Michal Tichér. Golman super zákroky. Golman chytá na Barsu. Já jsem si to na Barsu, za Barsu. Ještě ne úplně a na závěr si dáme, protože samozřejmě podporujeme tady ten mezistátní zážitek. Ale týpek má v profilovce, myslím, že je hokejovou bránu. No, on to střílí pukama tady dneska. No, nevadí. Tak... Zmínil bych tady třeba nějaký komentáře, tady pan Ramos píše, Ribal, to je střelec. Přesně. Hej. Čo, máš to si nakázal, že nejsi? Náhodný komentář, který jsem tady našel. Náhodný komentář, který si Petr za poslední 3 minuty vyskroloval, počkej. Ne, Petře, hraješ dobře, dotáhl se spolu ten jeden gol. Já si myslím, že je čas si dát poslední multiplayerovou hru. Předtím, než půjdeme do toho VIP duelu, přesně tak, poslední tanec, poslední šance se připojit a pak si to rozdáte mezi sebou. Podívám se na statistiky brankáře, který to tady likviduje kolo za kolem. Ale teď pozor. Petr, já on ti si sa pridal opäť, chcem byť priateľský a dobrý človek. Jsem tam, děkuji. Super. Petr versus Joe. Teď se může rozhodovat, jestli to Joe zabije hned na začátku, tak Petr může ještě v tomhle tom kole. Kámo, mám pocit, že mi nefandíš úplně. No, já nechci napírat, jo. Ale jestli má Joe smysl pro drama, tak to teď zapíchne. Aha, ještě nemám. Musím se přiznat, že nemám. Přesně. A když jsem mal něco definovat, tak určitě to nie je smysl pro drama. Oh, další neuvěřitelný výkop, co Martin dělá, když to je... Ježíši Kriste. Ale on je úplný blázon.
On tady normálně, on ani nepoužívá ruce, chápeš, to není golman prostě, který to nechá. Tak Ed De Gea, on nohami všetko chytá. Létající chobotnice je tady lokální přezdívka. Wow. No, nevím, hej, jak hej, vám já jsem. No, mě napadlo škaredé slovo, lebo jsem přišel o... Jsem zabudol kliknout, že jdem, měrím. A tým pádem ma to odtrbalo. Ale i tak, bys, i tak pokud si zapomněl, tak by si měl být stále započítán, jestli si teda nepřestřelil vyloženě. No, dobrovna jsem trafil. Jo, tak to je špatný. Takže si použil extra life? Počká, proč ma vyhodilo, to nechápem teraz. Možná jestli nezatargetoval. Jo, on tak má smysl pro drama ten klub, je fantastický. No dobré, ale tak toto bylo teraz, toto akože normálně by som se stěžovat išiel oficiálně. Tak počkej. Lebo já jsem si dal... Tohle bude vypadat jako nadržování, nadržování. Hele, ale máme, Joe, abych byl fair, jo. V našem developerském týmu sedí stejně tolik Slováků jako Čechů, takže nepředpokládám, že tam někdo vyhodil na dálku. Ne, jakože srandujem, hovorím, že dal jsem si extra life a aj tak mám vyhodilo. Jenom komentáře. Tady se, ty jsem vypadl. Ne, nevypadl jsem, hrajeme dál, jo, hrajeme dál. Češi, jdeme dál. Joe, tak možná se tam stala nějaká chybička, my ten extra life máme dneska poprvé, tak možná si tam narazil na nějaký bug a pokud se to stalo, tak se omlouváme, ale... Teď... To je ale náhoda. To je náhoda v posledním, to je úplná náhoda v posledním kole, nepřišlo to v pravou chvíli, to souhlasím, ale můžu ti jako garantovat, že nic neděláme jako takovýho nekalýho backgroundu. A jasné, jako, že je to sport, důležité je, že vyhrám já iba. Je to sport, důležitý je, že vyhraješ ty. No a Petr, ale zatím Petr nestřílí góly, takže no, já se nemusím ničeho bát. A tak pojďme vtedy jedna na jedna, to bude sranda. Počkej. No, ale uvidíme, že sami, jaké máme skills. Uff, a Petr zase vykopnul nožičkou. Kdyby tam mohl tu špičku trošku ještě narovnat, tak to zase vykop, já už. Čo Petr? A. A koľko si dal, prosím ťa, golov? Môžem sa spýtať? To je číslo, ktorý nesmiem vysloviť. A tak bol to tvoj cieľ, tak chcel si dať 7, dal si 10. Je to OK. Tak Petr asi při smysle jako fair play se teda asi jako určitě fair play vyřadil sám, že jo, Petr, pojďme to takhle. Jako, že jsem se odvlácil. No jasně. No, ty si prostě na tebe to vidno, ty jsi dobrý, dobrý člověk, dobrá duša. Je to gentleman prostě, Petr je gentleman. Tak. Aj keď je len, aj voči mužom je gentleman, to se mi páči na tom na věc. Já to, jsem jako toto gentlemanství u mě je genderově v podstatě vyvážený. Ta je správné. Sedmé kolo a oba... No ale akože teraz chytá jak úplný ďábel, akože toto je jeho najlepšie kolo. Tak jo. Ty vole, niekoho... kamo, my kde budeme strieľať, že to není šanca, aby sme potom niečo. Tohle, vy budete mít tú výhodu, že budete môcť natargetovať kam chcete a bude tam ten prostor pro Petra, aby ukázal ty svý tričky. Tu vidíme, jak to pojede. To jo teda. No budeš mít co dělat. Od hlavej tyče do pravej tyče, cez prvno do brány, hej? No ne, to můžeme říct všem, co s náma hrajou, že jsme měli takovou tréninkovou hru, ty kráso, normálně jsme tam s Joem střídali přes tyčky, růžky, vypinkli, já jsem vymetl pavučiny a teď? No, nič. Multiplayer, ale viacerý. Budete mít tu možnost se zase ukázat za chvíli, v našem VIP duo. Na to se spoléhám. Na to, no Joe, ty budeš mít náskok 3 gólů, takže jako aby tě překonal Petr, to bude mít dost těžký. Budete mít 5 penaltových střel, že Petr může dostat 5 gólů, což by znamenalo, že pořád může vyhrát, ale ty bys opravdu musel jako minimálně 3x minout, a aby se to mohlo stát. Čas jako, že u mě nie je nič, jako, že něco, něco, wow. Tak tohle. Ty kráso, dobře. Martin, Zdeněk Vojtíšek jde do finále. Tak dámy a pánové, Zdeněk Vojtíšek je naším posledním multiplayer finálovým hráčem a bude hrát o 46 live coinů, tak mu dejme mu teď to trošku podpory. Vždycky jsem mu to přijal, to je jasné. Zdeněk versus zabiják Martin Janáček, tak schválně, jestli se podaří Zdeňkovi teď to skórovat, jak to bude vypadat. A je to gól, Zdeněk konečně poráží Martina, dává mu gól, wow. Zdeňku gratulujeme. Zdeněk Vojtíšek, tečko.
rozdrtil, já to řeknu, rozdrtil Martina Janáčka v jedné střele, protože Martin Janáček drtil naše hráče celých předchozích 9 kol. Zdeněk číslo 1 se třema golama, jenom 3 góly, by the way, za celou hru, z 10 střel, 7krát Martin likvidoval. Ako, klobouk dole, fakt, výborné, výborný výkon brankára. Absolutně neuvěřitelný. Ivan Moravec číslo 2, Ondřej Zeman číslo 3. Pojďme se podívat na pár komentářů. Teď je ta doba, kdy my, já se už vrátím zpátky na stage, kdy teďko my necháváme propočítávat Martinovo statistiky. A toto je důležitý, protože ty Martinovo statistiky si za chvíli ukážeme. Ukážeme si všechny střely, kam jsme střílili, a můžeme se podívat. Mezitím se taky přepínáme a připravujeme na VIP duel, kde si to vy dva na závěr rozdáte a uvidíme, jak to bude vypadat. Takže už nám tady teďko budou běhat ty technici, mezitím i druhý tým připravuje ty statistiky. Tak jak se vám hrálo, Petře a Joe, protože vy jste poprvé vlastně zkoušeli naší live penalty hru. Jak to dneska za vás bylo? Jaký z toho máte pocit takhle střílet z telefonu? Musím říct, že začátek byl takovej jako vlažný, říkal jsem si, ty bláho, je to zábava, sranda, Joe vtipné, je rád se s ním potkám, vyzkouším to, nová platforma. Navíc my jsme vlastně o vás mluvili jako v rádiu, jako že jste takový průkopníci, že jste první na světě. Ale tak jako od 6. kola se to u mě zlomilo a pak jsem se soustředil na to, abych to správně trefil. A jako fakt ta touha vyhrát je teď u mě trav obrovská. To, co tam, cítil jsi to taky, jakoby ten tlak, jakoby, který máš, když se dostaneš do těch vyšších kol, že tam prostě cítíš tu šanci, že ses konečně dostal daleko, ty emoce tam najednou pracujou. Jednoznačně. A Joe, jak to bylo u tebe? Víš čo, no, veľká sranda, akože super, ja mám vždycky tieto mobilné hry a mám rád aj tieto strely, ale tak tam tak troška inak to funguje na jednom princípe a vlastne sa mi to páči, že ideš na vlastne živého brankára. No aha. A som zvedavý, ako mi to pôjde samému, lebo predsa len, že môžeš namieriť aj dobre, ale keď nedáš tam, kde väčšina, tak máš smolu, hej, že je to troška aj o takom nejakom kolektívnom šťastí a uvidíme, že jak to pôjde teraz, ale akože brankár fakt top. Brankář top, absolutně souhlasím. Já jsem vám v tomhle trošku jako zapomněl poradit, ale co nám dělají někteří naši hráči, že i do komentářů píšou, kam jít zahrát a některým se fakt dokáže zmanipulovat ten DAF a následují potom toho jednoho hráče a najednou tam vidíš úplně celý jako vlny, který se přelejvají zleva doprava a navzájem si pomáhají. Já jsem o tom už išel tak, že jsem držel ten terč a pozeral jsem, kde asi většina podle mě jde a tak ho tam tak měril, že išel jsem za jak ovca za stádom. Takže proto ukazujeme ty jmenovky v bráně, aby vás mohli navigovat. Já vám jenom ještě než začneme ten VIP duel, nezapomeňte si, že se přesuneme pro ten VIP duel na ty webovky, tak ať je máte otevřený a připravený potom před sebou. Počkej, webovka to má mať otvorené, čo jsme komunikovali teraz, ne? Přesto, kde jste hráli, když jsme dělali ten VIP duel, já ještě počkám z režie, až budeme mít signál. A to mi kde přijde? Byly to ty dva linky, co jsme posílali na začátku? Jo, já mám ten alfa, že jo? A... Já jsem stále na tom linku. Počkej, teraz jsem zmetený. To jste nám poslali tedy na WhatsApp, ne? Já poprosím Dominika, on se s vámi spojí, on teď jde do režie, tak oni vám to přepošlou, kluci. Dominik na vás. Jo, je to poslaný. Můžu ti to přeposlat, jestli chceš. No, však já mám jakože už WhatsApp. A přeposlat ne, každý byste měl mít svůj link, jeden bude z jedním hráčem. No jasně, ten Joe, já ho totiž vidím, ten Joe. Okay. No, já se jsem začím podívat do komentářů, jak to tam vypadá. Je ten na WhatsAppu, skopčím ti ho, jo, pošlu ti ho. Mm-hmm. Joe musí vyhrát Slovensko, pro mě Jakub Zubko říká. Patrik Biaxik říká, už je konec, ještě není konec, ještě si to rozdají naše VIPs ve VIP duelu za pár okamžiků, kde se rozhodne o tom, kdo dnes odejde jako vítěz, protože stále hledáme vítěze. Je to československý souboj, nemáme vítěze a Joe vede o 3 branky a ve VIP duelu to ještě může zvrátit na svoji vlastní stranu. Michal Pešek, tohle se mi moc líbí, píše, zavázal bych brankářovi oči. Dáme taky nějaký gol. Možná to uděláme pro ten VIP duel, kluci, co kdyby jsme a zavázali oči brankáři. Se na to mám takový vylepšovák, že máš když bude střílet Joe, tak ne. Jasně. A když budu střílet já, tak jo. Tak jediný, co možná... Myslím, že Martin by se bránil, jako, kdybych mu zavázal oči. Je to jako dobrý, zajímavý návrh určitě, ale... Co? Že je to v pohodě zajímavý návrh, ale nevím, či s ním úplně souhlasím.
Na slovenskou stranu teda není ještě jako schválený. Jako přepojujeme... Já pozerám ještě ten link, čo nám vlastně posílal Dominik. Pojďme se mezi tím, my se zatím podíváme, mezi tím, co vy se připojujete a snažíte se připojit do VIP duelu, tak my se podíváme na statistiky brankáře. Tak já poprosím, jestli je můžeme vyvolat na LED panel, ať naši hráči ví, jak to dneska vypadalo, protože Martin tady zářil. Tohle jsou všechny střely, které jsme dneska pálili. Červený tečky jsou všechny savey, zelený jsou góly. Jeli jste hodně tak jakoby v takovým tom středním pásu, hodně se tam stříleli o trošku víc do pravý strany. Tohle to jsou procentuální úspěšnosti, což je neuvěřitelné. Vy jste nedali žádný gól Martinovi na levý straně, 100% nahoře, 100% dole. Žádný gól. To je úplně neuvěřitelné. Tam jste to absolutně rozdrtil. Martin vás absolutně rozdrtil. 36 gólů. Tam si střílel ty Petře, proto máš asi tak málo gólů. 44 zákroků. Neuvěřitelný. A 55% úspěšnost. 55. Jen si to jako představte v nějakým jako zápase velkým, kdy z 80 střel Martin jako zachránil víc než polovinu. To je hodně, hodně neuvěřitelný. Takže Martin, já jsem to tady někdy už viděl, do Barcelony, jestli následuje nějaký agent z Barcelony nebo z jiných velkoklubů, Chelsea by to mohlo být klidně taky, tak ať se nám ozve, my ho rádi spojíme. Já už se budu dívat směrem na režii, kde očekáváme, kde budeme očekávat ten VIP duel, tam probíhá ještě k přepínání. Doufám, že už jste oba... Já myslím, také, že už jsem. Že jste připravený oba si to rozdat. Já jenom řeknu, mi tohle je náš VIP duel prototyp, proto to trošku trvá všechno díl, nemůžeme to přepnout jenom takhle. Přepínají se tam dva systémy a chceme dát tu možnost Petrovi a Joeovi, aby si užili to, jaký to je ovládat tu mašinku. Tak ještě s námi zůstaňte, teď se můžete podělit a zjistit, kdo je ten vítěz toho dnešního Rivals eventu. Vidím, že tady tým celý tady běhá kolem stroje Česká republika. Joe, musíš teda ještě trošku vejš, aby jsme to mohli vidět. A vy hrajete aktivně fotbal někdo z vás? Chodíte si občas někde kopnout s kamarádem? Nebo s kámošema? Nebo nejste takový, jako že byste vyrazili a někde na fotbalový hřiště si kopnout? Já vím, že teď to letos bylo taky těžší, ale... My dokonce člověče v rádiu na Evropě 2 máme normálně svůj tým. Fotbal, florbal a chodíme to jako mastit. A občas nás odehrává i takový jako mediální turnaje, víš, že se to jako mezi sebou rozdají telky, rádia a tak dále. Takže... Kdybyste potřebovali brankáře, tak tady jednoho máme do takového turnaje. Myslím, že by vám to tam hezky odchytal. Ale... Dobre, už napočujete všetko, OK? Já tě slyším, Joe. Dobre, lebo mal jsem troška, jsem zazmetkoval, ale tak už by som mal byť poradku. A Joe, ty niekdy si deš ako kopnúť takhle s kámošem, ale na fotbalu ale, ešte. Hej, chodieval som ako, keď som mal vlastne zranené rameno a nemohol som hrať basket, tak a futbal sme dosť pravidelne hrávali. Ale potom sa nám nejak rozpadla partia. Hraješ teda víc basketbal než fotbal, predpokladám? Nebo z toho? Áno, basket, ale akože futbal tiež dosť aktívne a mám velmi tvrdou strelu, takže pozor. Máš velmi, a to si prokázal dnes 13x, když jsi skoroval proti brankáři. Ano. Ale toto například, že to som, chcel by som si niekedy, že nikdy som naživo proti brankárovi ako profikovi nekopal, vieš, že naozaj ja mu tam budem kopať. Ja ti môžu říct, že jsem to zkoušel tady u nás na stage a nejsem schopný jako ani z tej vzdálenosti 10 metrů nebo 11 a ten gól kolikrát dát, takže já vlastně vždycky tady radši jenom stojím a snažím se to jako odkomunikovat lidem, ale sám nejsem schopný jako střílet na brankáře moc zručně. Já myslím, že se Joe, mašinka rozbíhá, takže asi budeme za chvíli ready a já budu odcházet a Martin by se měl vrátit zpátky do brány, protože myslím, že se nám každou vteřinku rozběhne náš VIP duel, na který jsme čekali. Ale je mě slyšet? Je tě slyšet, ano. Já tě slyším, Petře. Super. Wait for the game. Joeovi, že to děláme skvěle, že jsme ho nechali vychladnout. Teď přesně. No jasně. A Petře, ty se jako soustřeď, protože ty hraješ první teďko. Tyba, tak počkejte, já jo. Já bych těl tak jsem nervózní, já jsem nervózní. Petře, teď ty ovládáš mašinku a je na čase ukázat, jestli jsi schopen hrát tu skvělou hru, všichni to vidíme. Tohle nebylo vůbec špatný. To si velmi pěkně dal. Petr se chce dotáhnout, a je to gól, tak se ta Česká
se ty Češi ještě mají pořád šanci dotáhnout 11 gólů. 1-0 v tomhle VIP duelu vede 1-0. Petr zatím, ale Joe ještě nebyl na tahu. Může ukázat a potvrdit svou pozici lídra, tak schválně, Joe. Tyba, do Joe to tam, pozor. Tohle by mohlo, tohle bude hodně k tyčce, to bude těžký, tohle by mohlo jít i do tyčky. A no, tak tohle nevím úplně, jestli byl gól nebo save. Asi to byla ta zadní tyčka. Asi to byla ta zadní tyčka. Ale počuj, Pavel, ty jako komentátor nemusíš brankárovi prezradiť, že to pôjde ku tyčke. A tam po tej pravej tyčke, čo si to dal, neviem, či normálne. Ja som sa do toho tak vžil, že som zapomínal, že som tady s ním. Hoši, teď ste tu zakecali, ja som skoro nevyčinil. A Petrovi se rozsvicuje červená barva. To nevypadá vůbec dobře. Jenomže jste zakecali, já to nevěděl. No jasné. Nechci se vyjmout, jo, ale... Ale, no. Ale robíš to. Tak. Já nebudu vůbec teď nic říkat. No. Joe někam targetuje. A targetuje velmi dobře do stejného místa, tohle je tvý šťastný místo. No, teď už to vypadá hodně špatně s českým... Takže my máme českýho a moderátora na stage, českýho brankáře, českýho VIP a dostáváme úplně na zadek, Petře. Joe to tady demoluje. Ale teď jsem normálně hrál, jo, dívejte. Tak schválně. Jak to bude vypadat teď? Uff, hezky, tak ještě Petr možná nabírá ještě dech. Nesmíte mě rozpilovat. Prepač. Pojď. Joe 2-2. Tohle to vypadá ještě na docela zajímavou jízdu. Nevím, jestli to dokážete spočítat, jo, ale už nemůžu vyhrát. To víte, ne? Je to tak, bohužel. A ale zase víme povedat, že já dokážem vyhrať. Ale tak tohle. No. Joe prostě dává bingly tady, prostě vymetá pavučinky a poráží. Zidane klapci. Dejme tomu, že bychom i zapomněli ten multiplayer předtím, ale Joe pořád vyhrává. Joe je prostě life penalty kanonýr. Tak to se raz za to roku narodí tak hrát, víš, jako. Ale tu jednu střelu nemůžete počítat, teď se dívejte, hele. Petře. No chance. Uf. No ok, to bylo pěkné. Tohle to bylo hodně, hodně hezký a Martin to teď má těžký, protože vy si hrajete s tou mašinkou sami a už víte, že musíte jít hodně daleko od ní, protože cokoliv, co by bylo blíž, tak by skončilo pravděpodobně na jeho kopačce nebo Joe, na jeho ruce. Joe, dokážeš ho trefit do hlavy? To je. Wow. Joe je absolutní borec. Ten Joe, jako ty seš fakt... Třikrát po sobě, jestli se nepletu, ty to... Dobře. Ty vymetáš to místo a pořád dokola to stejný. Možná v posledním kole, že by si na to Martin sáhl. Petře, tak tohle, teď už je to jenom po nějakém... Takže kamarádské. Petr, Čech na Čecha, ano. Tak Petr, když už nemohl vyhrát, tak se aspoň rozhodl, že dá ten save tomu českému brankáři, to je velmi, velmi pozorný. Když vidím Martina, jak chytá a jak chytá českýmu hráči, napadá mě jediný slovo, kolaborant. Tak to ne... To nevím, tomu tady potom řeknu, určitě, tak to nevím, jestli bude chytat za Evropu 2, jak jsme se domluvali potom na tvým turnej. Počkej, poslední střela dnešního očera, Joe, a Joe prostě nedává šanci. Joe uzavírá dnešní event neuvěřitelnou další ranou, já nevím, co k tomu říct. Joe, vychutnej si svý slastný vítězství, 5 svých. Jdem se koupat o svojem úspěchu. Joe, ty si prostě neminuješ. Nechci to zdržovat, jo, nevím, jestli je to možný technicky. Pojďme dát poslední akci. Kdo dá góla, vyhrál. 1-1 střela. Myslím, že bychom museli... Dal jsem 18 gólov, ní 13. Ale v pohodě, můžeme si dát. Jak to chce ještě? Museli bychom zapnout celý VIP duel znovu a dát dalších 5 střel. Tu jednu asi teďko rychle... Nenastavíme jednu, protože ten VIP duel je nastavený na 5. Ale v rámci pravidel, já si myslím, že je fair, jestli můžeme dát slovenskou vlajku na LED panel.
protože slovenských zástupců tady bylo podstatně méně, tak díky Joeovi zbytku, tak Slováci nás férově převálcovali v dnešním československém duel. Myslím si, máme tady i zástupce za Hisense, což je taky slovenský kamarád, ten se musí radovat z vítězství, tak usmívá se trošku, tak myslím si, že rád vidí tu slovenskou vlajku tady na LED panel. Je rád, že má nominoval, podle mě, za reprezentanta. Přesně, myslím si, že si zvolil správného kapitána slovenského týmu. Já bych ještě teda jednou poděkoval dnešnímu partnerovi Hisense, který s náma dnešní event pořádal. Jak říkám, Slovensko dneska rozdrtilo Čechy, tak doufáme, že se uvidíme ještě někdy jindy. Taky poděkuju Petře tobě, že ses připojil na dnešní event, a Joeovi samozřejmě za jeho neuvěřitelných 18 gólů, který tam naskládal jeden za druhým. A já už jenom pozdravím. Všechny hezký večer a uvidíme se zase někdy příště. Děkuji, díky. Dobrou noc. Mám večeři halušky teďka. Ahojte, držte se. Děkujem. Ahoj, čau.